Krásný den všem, kdo se díváte na toto video. Moje jméno je Alča, jsem lektorka, koordinátorka jazykové školy Perfect World, jazykovky se srdcem a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme opět na slovesa s předložkami. Dneska se podíváme na předložku fear. Máme krásných 9 slovíček, která jsou za mě zásadní znát, pokud je chceme spojit s vazbou fear. Doporučuji jako v předchozím videu, video zastavit, pokud narazíte na více než jedno sloveso, které neznáte. A pokud se je chcete naučit, strávte s nimi více času. Udělejte si na ně pár vět, popovídejte si s někým právě s nimi. Pokud někoho znáte, tak výborný, kdo mluví německy, dejte si pár vět na papír, dejte je vašemu lektorovi, nám do komentáře, na e-mail, který naleznete v popisku videa. A potom, až si budete s těmito slovesy jistý, tak pokračujte dál. Pojďme na první skupinu. První skupina je například ausgeben etwas für, co znamená něco utratit za něco. Geben je dávat, takže ausgeben jako vydávat peníze za něco. Geben je sloveso nepravidelné, takže pozor na to, preteritum gab aus, aus je odlučitelná předpona, že budeš potom, a perfektum ausgegeben haben, právě to ge se vkládá mezi tu předponu ausge a to geben. Gab aus použijeme pro minulý čas, ausgegeben s pomocným slovesem také pro minulý čas, ale můžeme právě to použít i jinak. Pokud znáte perfektum, tak víte, co myslím. Pokud ne, můžete si najít video o něm, máme jich docela dost. Takže příkladná věta, ich gab letztes Jahr viel für Essen aus. Minulý rok jsem utratila hodně za jídlo. Vidíte, tady jsem použila to preteritum, protože gab a na konci je aus. Nebo můžu říct, ich gebe jedes Jahr viel aus. Každý rok utrácím hodně. Pozor na změnu tvaru slovesa v druhé, třetí osobě. Du gibst, er gibt aus. On utrácí, ty utrácíš. Pozor na to. Další dvě slovesa, sich bedanken für a danken für, jsou podobná, jsou to slovesa pravidelná, takže bedankte, dankte, bedankt haben, gedankt haben. Sloveso bedanken právě nalezneme z sich ve čtvrtém pádě, hlavně co se týče ich a du, tak je to důležité vědět. Ich bedanke mich, du bedankst dich. A für znamená poděkovat za něco. Příkladná věta, ich will mich damit bei Ihnen für Ihre Hilfe bedanken. Já vám chci tímto poděkovat za vaši pomoc. Je to takhle zvláštní, ale takhle právě řeknu poděkuju někomu. To bei Ihnen znamená to někomu, takže je tam předložka. Danken für jenom děkovat. Právě to danke známe. Takže danke für Ihre Aufmerksamkeit. Díky za vaši pozornost. Nebo ich danke dir. Já ti děkuju. Tam už neřešíme nic, žádnou předložku třeba navíc, ani to zich. To byla první skupina. Pokud teda už teď najdete sloveso, které neznáte, tak jsem vám doporučila napsat si pár vět, zažít si to sloveso a pokračovat dál. Další skupina, jsou se tři slovesa. První sloveso je sich entscheiden für, to znamená rozhodnout se pro něco. Někdy to entscheiden najdu i bez toho sich, wir entscheiden für, rozhodneme o něčem spíš. Ich will entscheiden über etwas. A právě to sich entscheiden für se hodí dohromady, rozhodnout se pro něco. Například er hat sich für die Trennung entschieden. On se rozhodl pro rozchod. Třeba s přítelkyní. Entscheiden je sloveso nepravidelné s neodlučitelným ent, takže preteritum vypadá takto, entschied, a perfektum s pomocným slovesem entschieden haben. Sich entschuldigen für. Entschuldigen, pravidelné sloveso, and zase neodlučitelná předpona, je omluvit se za něco. Můžu taky vyndat to sich a řeknu in ich entschuldige jemand, já omluvím někoho, ale tady se omlouváme my. Například ich will mich für die Verspätung entschuldigen. Chci se omluvit za zpoždění. Takže für etwas. Právě ty tvary jsou pravidelné, takže präteritum entschuldigte a perfektum entschuldigt, pomocné sloveso haben, právě v tom entschuldigt, žádné g navíc není. Je to sloveso s neodlučitelnou předponou. Halten für, samotné halten známe jako držet, ale halten für znamená považovat někoho za něco. Je to sloveso nepravidelné, preteritum hielt, perfektum gehalten, pomocné sloveso haben. Příkladová věta, sie halten ihn für einen guten Menschen, považují ho za dobrého člověka.
nebo hielt ihn für einen guten Mensch. Schön považoval, považovala jsem ho za dobrého člověka. To je halten für. A poslední tři, které tady mám, je sich interessieren für, je zajímat se o něco, z toho sich je ve čtvrtém pádě. Interessiert sich für Literatur, on se zajímá o literaturu. Kdyby tady bylo ich, tak napíšu ich interessiere mich für Literatur. To znamená, on se zajímá o literaturu, ich interessiere mich, já se zajímám o literaturu. Tady je to für. Interessen je sloveso pravidelné a všechna slovesa s ihren nemají g. Takže interessierte, preteritum, a jenom interessiert haben, ne geinteressiert haben. Na to dávat pozor. Další sloveso. Kämpfen für je bojovat za něco. Například das Team kämpft jetzt um den Sieg. Tým teď bojuje za vítězství. Kämpfen, hezké sloveso, pravidelné, takže kämpfte, bojoval, bojoval a tak dál. Gekämpft je perfektu, pomocné sloveso haben. Takže kämpfen für bojovat za něco. To kämpfen můžeme ještě najít s předložkou kämpfen gegen, bojovat proti někomu. Tak. Sorgen für. Sorgen für je stejné jako sich kümmern což znamená starat se o něco, postarat se o nějaký výsledek. Není tady sich. Když já řeknu ich sorge mich, třeba tak to je spíš znamená, že já se strachuju, že já se dělám starosti. Tady to sorgen für znamená jenom starat se, postarat se nějaký výsledek. Například, ich sorge für die Ordnung, já se postaram o pořádek. Můžu taky říct ich sorge für das Haus, starám se o dům. Ale toto sorgen für spíš zajistit něco. Ich sorge für die gute Atmosphäre. Například já zajistím, nebo já se postarám o dobrou atmosféru. Sorgen také skvělé sloveso. Je to sloveso pravidelné, takže preteritum je jednoduché. Sorgte, perfektum, gesorgt, haben. A to, co jsou všechna slovesa. Takže jak jsem říkala na začátku videa, pokud s některým jste přišli do kontaktu poprvé, tak video si zastavte, vraťte se k němu později. Na to sloveso si udělejte pár vlastních vět. Můžete napsat i nám do komentáře, můžete napsat i na e-mail, který nalezete v popisku videa. Pokud se vám toto video líbí, tak klikněte na odběr, aby vám další zdarma neutekla. A pojďme se ještě podívat na jeden testík, který teďka dávám na konci každého videa. Tento test si můžete v klidu udělat doma a zase věty poslat nám, nebo je dejte na vašemu lektorovi, který se o vás aktuálně stará. Můžete je dát kamarádovi ke kontrole, cokoliv, abyste si byli jistí, zda jste informace z tohoto videa pochytili dobře. Tak jenom vám můžete dát do komentáře vědět, zda toto video bylo pro vás užitečné. Já vám tímto moc děkuju za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se moc krásně.